Vítejte u nového videa. Každý z nás někdy jedl sladkosti. A možná ještě stále jíte. Ale jak asi víte, příliš mnoho sladkostí ve skutečnosti není zdravé. Je to proto, že obsahují spoustu cukrů a umělých chemických látek, které vašemu tělu neprospívají. Existují však i sladkosti, které lze považovat za vyloženě nebezpečné. Dnes vám ukážeme 10 z nejnebezpečnějších sladkostí na světě. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A než začneme, lajkněte video. Číslo 10. Už vás vidím, jak přemýšlíte. Jak mohou slavní gumoví medvíci Haribo představovat nějaké nebezpečí? Na Amazonu se objevilo více než 50 stran recenzí, přičemž většina lidí se shoduje na jedné věci. A sice, že pokud sníte příliš mnoho gumových medvídků najednou, budete potřebovat rychle na záchod. Další zkoumání ukázalo, že je to způsobeno náhražkou cukru v gumových medvících, lycasinem, který je téměř stejně sladký jako cukr. Přestože je tato sladkost relativně bezpečná, větší problém spočívá v umělém sladidle maltitolu, který není plně stravitelný. Ve skutečnosti ve střevech kvasí. To znamená, že rozkládá biologické látky na jednodušší látky. Několik gramů by mohlo způsobit, že rychle poběžíte na toaletu. Zažili jste to někdy na vlastní kůži? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 9. Olovo je chemický prvek, který je pro tělo toxický. Vystavení příliš velkému množství olova může dokonce způsobit otravu olovem. Takže poslední místo, kde byste ho čekali, je v lahodném lízátku. To nás přivádí k lízátkům tamarindo, tmavě hněným bonbonům s ovocnou příchutí, které jsou připevněny na bílé nebo oranžově pruhované tyčince. Do doby, než se objevil konkrétní případ dvouletého dítěte, snědli lízátko tisíce, ne-li miliony lidí. Po rutinním krevním testu bylo v jeho těle zjištěno nebezpečné množství olova. Ukázalo se, že jen v obalech lízátek bylo 21 000 až 22 000 částic na milion olova. Tyčinky měly 400 částic na milion a samotné bonbony asi 0,2 částic na milion. Ale co to znamená, ptáte se? Jenom může to vést k poškození mozku, ztrátě paměti, bolestem žaludku, poruchám chování a může to být dokonce smrtelné. Není divu, že tato lízátka byla okamžitě zakázána. Číslo 8. Vajíčko Kinder Surprise, které je vyrobeno z čokolády, už pravděpodobně znáte. Uvnitř Kinder Surprise je malá hračka v plastové kapsle. Ta samozřejmě není jedlá. Ale podle amerického úřadu FDA se také nesmí prodávat kvůli nebezpečí udušení. Takže bez ohledu na to, jak je dítě s hračkou uvnitř spokojené, existuje riziko. Objevilo se několik zpráv o tom, že se lidé hračkou, která byla uvnitř Kinder Surprise, udusili. V některých zemích dokonce hrozí pokuta $2,500 za každé vajíčko, pokud se ho rozhodnete prodávat. Nedávno byla vajíčka Kinder Surprise údajně stažena z regálu v několika zemích, včetně Spojeného království, protože v nich byla nalezena salmonela. Číslo 7. Mnoho dnešních výrobků v průběhu let změnilo recepturu, a to hlavně proto, že bylo zjištěno stále více škodlivých přísad. Dobrým příkladem jsou modré Smarties. Na nějakou dobu asi 3 roky zmizely z trhu. Mezi ostatními Smarties zaujaly jejich místo bílé. Proč však byly modré Smarties staženy z regálu? Podle společnosti byl zákaz zaveden proto, že právě probíhal proces odstraňování všech umělých barv v cukrovinech a modrá chemická látka, která se nyní používala, neměla zatím žádnou přírodní náhradu. Objevily se však i další různé stížnosti, podle kterých modré Smarties způsobovaly dětem hyperaktivitu nebo že chemické látky v nich obsažené překračovaly hranici toxicity. V jednu chvíli označila americká agentura pro ochranu životního prostředí EPA použité chemické látky za zdravotně rizikové. Číslo 6. Už jste někdy jedli bonbon, který byl tak kyselý, že vám z toho cukalo v obličeji? Extrémně kyselé bonbony Warheads se dostaly na zcela novou úroveň. Tyto bonbony byly natolik kyselé, že vám propálily díru do jazyka. Není proto divu, že se bonbony jmenovaly Warheads Extreme Sour. Účinky přísad, především hydrogenovaného palmopolu, který přitání ve velké množství uvolňuje kyselinu jablečnou a může způsobit vředy a erozi zubů, vyšly najevo, když tyto kyselé bonbony snědla malá 10letá holčička. Extrémně kyselé bonbony jí téměř okamžitě způsobily pálení v ústech. Kyselina mohla také popálit části kůže. Když to vyšlo najevo, lidé byli kyselostí výrobku šokováni. Není divu, že byl v několika zemích zakázán. Číslo 5. Lízátka jsou zřejmě nebezpečná, protože tu máme další lízátko, které muselo být zakázáno. Obvyklé příchutě těchto lízátek byly jahodová, melounová, borůvková a třešňová příchuť. Nikdy však neuvěříte, proč byly bonbony Lollipop právem staženy z regálů.
Ve své běžné podobě lízátku Lollipipe zcela legální. Lidé se však rozhodli plastovou tubu a vzduchotěsný záček použít k jiným účelům. Někteří lidé totiž zjistili, že lízátka mohou používat ke kouření nelegálních látek. Kromě toho se lízátka za $5.99 dala také snadno opakovaně použít. Je tedy jen logické, že se její úřady rozhodly rychle stáhnout z regálů. Číslo 4. Co mají společného Extra Energy Candy, Extra Strong Energy Candy a Mixed Fruit Candy? Je to zakázaná látka zvaná tadalafil. Tadalafil smí pacientovi předepsat pouze registrovaný zdravotnický pracovník. Takže to, že byl nalezen opět v bonbonech, je dost bizarní a dokonce nebezpečné. Bez dohledu zdravotníka může tato látka způsobit ztrátu zraku a sluchu, pokles krevního tlaku a může dokonce vést k mrtvici a infarktu. Tyto bonbony byly vyrobeny v Malajzii a byly okamžitě staženy z regálů. Tím to však neskončilo. Dokonce byl zaveden nový zákon, podle kterého musí lidé, u nichž byly tyto bonbony nalezeny, zaplatit obrovskou pokutu a hrozí jim až 10 let vězení. Číslo 2. O cukrech jsme v tomto videu už mluvili. A o tom, že příliš mnoho cukru tělu neprospívá. Příliš mnoho cukru také škodí vašim zubům a zvyšuje riziko vzniku zubního kazu stejně jako obezity a cukrovky druhého typu. Jednou ze sladkostí, které mají neuvěřitelně vysoký obsah cukru, jsou Twinkies. Do těchto malých sušenek se smetanovou náplní je údajně přidáno 32 gramů cukru, což je v těle navíc. Našli se však lidé, kteří se rozhodli zkombinovat Twinkies s několika Big Macy z McDonald's a také s Pepsi Colou, o níž je známo, že má také neuvěřitelně vysoký obsah cukru. Pokud si tedy nedáte pozor na to, co jíte, mohlo by vám to zvýšit hladinu cukru v krvi. Nebo byste dokonce mohli mít zdravotní problémy. Dbejte tedy na to, abyste nejedli příliš mnoho věcí, které obsahují velké množství cukru. Pokud se proto rozhodnete, pak aspoň nejeste příliš mnoho. Číslo 1. Jak můžete slyšet z názvu, Toxic Nuclear Waste je bonbon, který je velmi nebezpečný. Před časem se zjistilo, že jsou dokonce toxické a že obsahují dvojnásobek povoleného množství olova. Naše tělo dokáže pojmout jen velmi malé množství olova, než se stane toxickým. Bonbony Toxic Nuclear Waste měly třešňovou příchuť a obsahovaly žádná celá 24 částic olova na milion. Ačkoliv má bonbon název, který připomíná Černobyl, účinky nebyly jaderné. Naštěstí se objevilo jen několik zpráv, že bonbony někomu ublížily. Pokud jste snědli více než pár bonbonů, pravděpodobně jste také potřebovali vyšetření u lékaře. A ukázalo se, že nejvíce ohroženy konzumací těchto bonbonů byly děti a těhotné ženy. Jaká je vaše oblíbená sladkost? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.